My chceme hlavně, aby se děti hokejem bavili, chceme, aby rádi chodili na stadion, jak děti, tak jejich rodiče. Chceme, aby tady měli krásný zázemí, což se nám ve sportparku Liberec daří. Máme krásnou arénu, máme nádherný dvě tréninkové hřiště a snažíme se hrát i dobrý hokej v Ačku, tak aby lidi rádi chodili na stadion a aby rádi vodili svoje děti na hokej, nejen koukat, ale i hrát. I to, jak to tady funguje teď a jak to tady fungovalo dřív, tak pro mě to hodně znamená v tom Liberci a jsem rád, že to tady je tak, jak to je. Jsou tady dvě haly teď a pro tu mládež si myslím, že to tady funguje výborně a ty děti tady mají to zázemí, dovolím si říct, teď jedno z nejlepších vůbec v republice. A v jejich věku to není jenom hokej, je to hlavně i o životě a o tom, o té škole a o rodičích, poslouchat rodiče a pokud se tomu někdo chce věnovat, tak je potřeba trénovat, chodit na tréninky a dávat pozor, poslouchat trenéry. A tady v tom věku ještě je to důležitý a potřeba furt na sobě pracovat, zlepšovat se a dělat všechno pro to, aby jednou mohli do toho Ačka přijít. Když vezmeme ty nejmenší, tak samozřejmě se snažíme ne u těch nejmenších, ale i u těch starších klást důraz na všestrannost. Využíváme nejen sportovišť ve Svijanské aréně a Humboldt aréně, ale v celém areálu sportparku, ať to jsou gymnastické tělocvičny, judistické tělocvičny a další. Snažíme se do toho tréninku a do těch činností, do turnajů ty rodiče zapojit a snažíme se to tím způsobem hlavně u těch mladších kategorií dělat. Samozřejmě trénujeme zde ve Svijanské aréně, hnedka pod schodištěm, pod ledovou plochou. Máme dispozici pro všechny týmy klubu vlastní šatny, takže si nemusí naši členové nosit na každý trénink věci z domova. Do třetí třídy výstroj půjčujeme a snažíme se nějakou nákladnost ledního hokeje těm rodičům samozřejmě usnadnit. Já si myslím, že práce s mládeží nese svoje ovoce a jsem hrozně rád, že máme i farmu v Benátkách, že mladí kluci nemusí odcházet nebo dlouho čekat na šanci v mužích, ale že se nám daří zakomponovat hráče nejen do Ačka, ale i do Benátek. Je to okolo 30-40 trenérů, někteří jsou dobrovolníci, za což jim strašně děkujeme. Někteří jsou poloprofíci, někteří jsou i profíci, ale stojí to spoustu energie, spoustu času. Chodím pomáhat stejně jako desítka dalších bývalých hráčů, kteří chodí se svými syny na let a pomáhají a začlenili se do týmu trenérů a jsem hrozně rád, že se tak děje, že ty hráči se k nám vracejí. Ti současní a bývalí hokejisté se nebojí, ale naopak s nadšením dávají na hokej své ratolesti a ten výčet tady je opravdu, řekl bych, bohatý. Já bych začal od Patrika Pešána, což je syn hlavního kouče Bílých tygrů Filipa Pešána, ale mohli bychom tady najít za mnou se prohánět bratry Bartovičovi a bratry Radivojevičovi. Je tady malý Jakub Čuta, jsou tady malí bratři Rozsývalové, takže těch hráčů je opravdu mnoho. V rámci projektu Pojď hokej chystáme i akci Týden hokeje, která v Liberci proběhne 28. ledna od 8 hodin. To je další možnost, jestli budete lední hokej vyzkoušet. Pojď hokej, je to skvělá zábavná hra plná emocí.